Marta, my se společně setkáváme na křtu nové písně Adély Zouharové, což je 14-letá zpěvačka a vy jste jedna z kmoter, tak jak hodnotíte takhle mladou generaci, která se hrne tady do té kariéry? Je to neuvěřitelný. Strašně to mladým vlastně přeju, držím jim hrozně moc palce, když vidím, jak jsou pracovitý. To je asi to, co na tom nejvíc obdivuju. S talentem se člověk jako narodí, ale ten talent nestačí. Člověk prostě musí pracovat, musí se snažit a dělat všechno pro to, aby si šel za tím svým cílem. Takže já to obdivuju, že ve 14 letech už je tam, kde je. Já bych se sem ve 14 letech na podpatkách v šatech nepostavila. Ještě bych tady zpívala a dělala nějakou show, já bych to nezvládla. I když vím, že to je jiná generace, jiný možnosti, že začínají už o hodně dřív než my, ale s tím prostě to obdivuju a jsem zvědavá za 10 let, kde Adéla bude. Zmínila jste právě, že to je nová generace a vnímáte nějaké zásadní rozdíly na startu té jejich kariéry a třeba té vaší? Tak samozřejmě, já když jsem začínala s kariérou, tak neexistoval internet, nebo byl internet, ale ne v takovém jako dosahu, nebyly sociální sítě. A neměli jsme chytrý telefony, které bychom se mohli furt všude točit a okamžitě to dávat někam na internet a mít lajky a sbírat sledující a taky jsme neměli. My jsme to dělali všechno ještě přes poštu. My jsme na koncertech sbírali e-mailové adresy, co e-mailový, my jsme sbírali poštovní adresy. Pak jsme si dělali brigády, kdy jsme vytiskli, já nevím, 2000 papírů, skládali to, dávali to do obálek, lepili to, ten další to dávala razítka od pošty, aby ta pošta nemusela dělat za nás. A jezdili jsme miliardu koncertů, aby nás lidi vůbec viděli. Teď udělá člověk video, dá to na sítě a do 5 minut už to může vidět celý svět. Je to, takže to jsou ty hlavní rozdíly. Teďka trošku k vám. Můžou se fanoušci těšit i od vás na nějakou novou píseň v blízké době? Určitě. Chtěla bych v dubnu, v květnu něco nového vydat, potom něco v létě, pak něco na podzim, pak něco příští rok. A teďko jsem hodně pracovním procesu tady s tím. A jsem strašně plná energie, tak uvidíme, co z toho všechno bude. Zítra bude Valentín. Jak ho stráví tebe pracovní, anebo naopak si právě dáte tu chvilku volna zaslouženou? Ne, bude taky pracovní, ale úplně v pohodě. Je to pracovní den a bude zahrnutý láskou určitě. Já už jsem dostala dokonce dárek, sice ještě ne od manžela, ten mi koupil kytku teda včera už a doufám, že přinese ještě nějakou zítra. A dostala jsem dárek od mojí dcery. Dostala jsem lahev na pití a květinář s kytičkou, takže aspoň tak. Vy už několik let jste šťastně zadaná, nebo vlastně jste šťastnou manželkou. Prozradíte nějaký recept třeba na to šťastné manželství? A prozradím. A není to jenom na šťastný manželství, je to i na přátelství, i na všecko. A my, když máme nějaký problém, což samozřejmě, že občas máme, to je úplně normální, tak i když se třeba začátku jeden z nás naštve, tak stejně po chvíli se snažíme to vyřešit. A to mluvení spolu je strašně důležitý, protože jakmile někde je dusno a problém je nevyslovený, tak je to prostě úplně na prd. Takže mluvit. Je pravda, září z vás skvělá energie. A jak se udržujete fit? Protože já jsem se třeba všimla, že teďka se otožujete. No to jsem zkusila jednou, jedinkrát zatím. Já mám 3 psy, 1 dítě a asi 6 zaměstnání. Takže já běhám sem a tam, vstávám v 6.15 a chodím spát po půlnoci, takže ještě toho málo spím a furt něco dělám. Říkám, projektů plná hlava, nestíhám, makám, to člověka trošku udržuje.